Morseton. Takže, čus lidi. Čau. Máme tady takový menší challenge. Tady mi moje nejlepší kamoška Tereska Sanitriková nabídla takovou menší zabavičku a to je sníst česnek. Oloupanej, jo, ne s tím. Takže jsem zvědav, jaké to bude a není to žádné nějaká, nejsem žádná opise, abych po někom to opakovala, jenom to chci zkusit. To je všecko. Samozřejmě se Teresku. Takže takhle pití, že jo, Terry? A jdeme na to. To ne. Tak jasný. Tak a jdeme na to, jo, Terry? Tak česnek. Na 3. Na 3, jo, 1, 2, 3. Doma plikom pod nami raz tu, teraz slnko svieti rovnako na nás všetkých spolu odjazd je k boru. Poď von, pozývam na kofonu, veď to je to moje milované obdobie. Som v pohode, si tu so mnou, že? Tak smej sa na mňa, tancuj blízko, vieš jak minule, presne tak isto. Odložme mikiny, kostýmy saka, plážu bikiny, leto nás čaká. Barvy kvetov letia vzduchom, čo vietor z úkol žiari lúčom. Žijeme len raz, práve tu a práve teraz slnko svieti rovnako na všetkých z nás. Tak sa nemrač, ale zabudni na stres, zabudni čo tu bolo včera. Dneska je tu ďalší deň, voda, slnko, party, klub, relax, žije. Takže dneska se Sanitriková je borka a nechápu, jak to ona mohla sníst. A řeknu vám, je to opravdový hnus. Pálí to jak. A pokud se vám tohleto video líbilo, Tak to můžete zkusit doma sníst. no, to by mě taky zajímalo, jestli to dají. Pokud se vám toto video líbilo, tak můžete mi dát odběr, dejte mi samozřejmě i lajky, sdílejte, jo. Takže čus se lidi. Čau.